Dobrý den. Vítám vás při sledování videa ze srazu aerovek na Konopáči konaného od 10. do 12. září 2021. Já vás tady, milé dámy a vážení kolegové, vítám jménem Honzy Sochora, kterému chci teda na úvod poděkovat za zorganizování této akce, protože jako kdo nepoznal, co to je, co to obnáší, dát něco podobného dohromady, tak si nedovede představit, co je okolo toho práce. Video je ze sobotní výjížďky. Před samotnou cestou probíhalo focení na pamětní listy. Kolona aerovek projíždí okolo Choltic směrem na břehy. Jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Průjezd obcí veselý. Je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koli, kličkují mezi výmoly.
Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou necestou, pět v dejvicí, prně před šestou. Však jak říkám, není náhodou, že se neskám. Tak toto jsou Břehy u Přelouče. Následuje nový most přes Labe. Jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu. Vždy stejnou rychlostí a bez starostí, jen díky svému mopedu. Cestou necestou, pět v dejvicí, prně před šestou, však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu, vždy stejnou rychlostí a bez starostí, jen díky svému mopedu. Kolona aerovek si topádí okolo Vlčí Habřiny. Jezd do Dobřenic. Zde účastníci navštívili muzeum automobilů Cabrio Gallery. Následoval krátký přejezd na oběd.
obědě se aerovky rozjely k novému cíli. Tím byly Kladruby nad Labem. Jeden mladý se stářil, na silnici obrážil. Jeden mladý se stářil, a kamení tam roztloukal, když silnici štěrkoval. A kamení tam roztloukal, když silnici štěrkoval. Paní zlaté kočáře uviděla se stáře, paní zlaté kočáře uviděla se stáře. A povídá cestářina, těžkou práci tady máš. A povídá cestářina, těžkou práci tady máš. Cestář na to odpoví. Zácná paní, to se ví, cestář na to odpoví. Zácná paní, to se ví, kdybych já mohl, tak jako pán, jezdit ve zlatém kočáře, nedělal bych cestář. V Kladrubech na účastníky čekal výklad o historii zdejšího hřebčína. Jezdit ve zlatém kočáře, nedělal bych cestáře. Ráda, že jste se rozhodli pro Kladruby, sice to máte trošku komplikovanější, jak jsem tak zaregistrovala, tak se budu snažit zachraňovat trošku situaci. No a ty naše Kladruby teda samozřejmě tak jsou velmi důležité tím, že tady jsou teda krásní koně. Koně tady jsou chováni už hodně dlouho. Kdybyste prostě šli hodně do historie, tak už okolo roku 1400 naleznete nějaké listiny, kde se prostě třeba dohadují vladykové od nás z Kladrub a prostě z nějaké sousední vesnice. A ti naši vladykové měli v těch svých pečetích už tenkrát podkovičky. Z druhého Rudolf II.
toto místo povýšil na císařský hřebčín. A my to datum bereme vlastně i jako takové založení hřebčína, ale ti, kdo teda jsou znalí, tak říkají, že to povýšení tohoto hřebčína na císařský a je to rok 1579. Takže to si zapamatujte, 1579 je důležité datum. Poslední zastávkou na trase byla rozhledna Barborka v Horních Raškovicích. Thank you.
Já vím, kdo způsobil, že je dnes plno jara. Alenka v kočárku si hňá do dlaní. Cink, cink a ratata, to moje stará kára. A jovka červená ulicí uhání. Cink, cink a ratata, ulicí uhání. Strážník mě pozdraví, s úsměvem poznamená, když hodí zelenou, tak kam pak na výlet. Cink, cink, no jenom tak, jedeme do zelena, s aerovkou červenou, jedeme na dílet. Cink, cink, a ratata, jedeme na dílet. Zubí se patníky, jak si to kolem šinu, nechtá se kokolouš a mává starý hrad. Tak někdo rozváží mléko či zeleninu, já vozím náladu a to já strašně rád. Cink, cink a ratata, a to já strašně rád. Výlet skončil. Tak teď už nezbývá nic jiného, než si zajít na něco dobrého nebo na pár pět.